dospělosti mě ale začalo vzrušovat, ukazovat se cizím ženám nahý. Předtím jsem si stěrači jen rozpatlal krev. Dnes žiju bohužel bez oka, kvůli své vlastní hlouposti. Ve čtvrté třídě mě děcka v družině šikanovali mnoha způsoby. Jeden z nich byl, že mě v družině donutili, abych se svlékl do naha a všichni se mi pak smáli. Jedna holka se mě ale zastala a šla říct družinářce, ale nějak se to zametlo pod koberec. Každopádně už mě takhle nešikanovali, i když jinak ano. V dospělosti mě ale začalo vzrušovat, ukazovat se cizím ženám nahý. Nevím, jestli to může být tím, co jsem zažil jako dítě. Několikrát jsem venku před cizími ženami v parku a tak podobně se udělal. Vždy z toho nebyl žádný průser a ani mě nenapadlo, že by mohli mít z toho trauma. Však já jim nechtěl ublížit, ale jednou na mě holka zavolala policii, která mě chytla. Chtěli, ať jim dám mobil a dám vyjádření. Tak jsem si myslel, že to byla sázka. Nechali mě jít. Čekal jsem, že mě přijde předvolání na policii a že budu mít mega průser. Nic z toho se ale nestalo ani po 5 letech. Evidentně jsem měl štěstí. Samozřejmě jsem toho nechal, fakt nejsem úchyl. Navíc jsem v jednom podcastu o sexu a vše kolem něj slyšel, jak to může ženě ublížit a reálné příběhy, což mě dříve ani nenapadlo. Takže i když představa je hodně vzrušující, tak bych to už nikdy neudělal. Ano, i jen ten pohled může ženu velmi poznamenat. Navíc nemůže vědět, zda jí nechcete nějak ublížit a třeba jí znásilnit a tak podobně. Takže opravdu to nikdy nedělejte, i když vás to třeba hodně vzrušuje, jako mě. Já to vyhledávám aspoň virtuálně přes internet a chodím na nuda pláž, i když to není úplně ono, ale jako náhražka mi to stačí. Hustý, co? Děkujeme moc za ten pohled. Vzhledem k tomu, že jsme jako nedávno řešili to výtržnictví a to, že si ten chlapec vyhonil v hodině, tak děkujeme moc za tenhle pohled. Je to ventil extrémní situace, mozek se snaží to znormalizovat a vyrovnat se s tím, když to nešlo tenkrát. Podle mě je to bez studu na psychologa. Ano. Jednoznačně. Děkujeme za ten pohled, no nevím. Ne? Mně to přijde jako přiznání, echt přiznání. Něco, za co není člověk hrdý, ale poučil se ze svých chyb, dovzdělal se o tom a už to nedělá. S přítelkyní jsme měli deku, plachtu a různý takový pokrývky ploch pro různé sexuální praktiky, od squirt, golden shower a tak dále. Jednou u nás byl Pete kamarád a jak byl ožralý, sáhl pro tu deku. Byla pod postelí, zabalil se do ní jako tortila a přítelkyně na něj ukázala. Já si toho všiml a začali jsme se všichni smát. Pak se postupně začali smát všichni, co tam byli a jemu to došlo jako poslednímu. Tak rychle jsem nikoho neviděl vstát, jak ninja. Dotaz. Na to jsou nějaký special plachty, jako který rozeznáš na první dobrou, jako na co to je, nebo co si pod tím mám představit. Ne, to byla obyčejná deka. Sakra, já nenechal nic anonymní. To bylo tvoje? A jak to došlo teda ostatním, že to je... Jestli to je tvoje, opravdu. Tak jak to došlo těm ostatním? To je nějaká special deka na to, nebo jak? To jsou gumové prostěradla. Protože jsme se smáli my dva a prostě pubertácký dirty mind jim to došlo. Okej. Čau, mám mentální postižení a syndrom, který nebudu zmiňovat. Zhruba před rokem jsem se do sebe uzavřel, někdy mívám i psychické problémy. Nemám je tak často, ale jsem schopný přemýšlet o nežití klidně celou noc. Vlastně vím, že jsou lidi, kteří jdou od toho, aby mi pomohli, ale popravdě nikomu nevěřím. Já popravdě nikomu nevěřím. Píšu to, že nevím, jak reagovat na své okolí, takže mě někteří využívají. A druhý den jako bych neexistoval a jsem lehce manipulativní, takže nevím, jestli se mám vykašlat na své okolí nebo předstírat, že jsem retard, ze kterého mají všichni prdel. Jinak řečeno, má se vysrat na tyhle lidi? Jednička nebo si nechat hlavu? Dvojka. To je trošku schýza, možná nějaký trauma nebo něco, co, nevím. Něco, co mu, tady jsou samý jedničky. Ani jedna dvojka. Vysl*** na takový lidi. Taky bych nevěřila takovým lidem. Chtěl bych tady říct svůj zajímavý a trochu znepokojivý příběh z dětství. Bylo mi asi okolo 6 let a to bylo období mého života, kdy mě velmi zajímalo moje tělo a to hlavně oči. Nedokázal jsem totiž zjistit v tu dobu, jestli zornička je černá plocha anebo díra. Proto jsem to chtěl zjistit, tím, že jsem si tam zkoušel přiložit prst. Ale to jsem vždycky po čase vzdal, protože mě pak pálilo oko. Proto jsem se jednoho dne rozhodl, když nebyli rodiče doma, že jsem vzal párátko z kuchyně a šel jsem do koupelny před zrcadlo si ho zkusit strčit do zorničky, abych konečně zjistil věc, na kterou jsem dlouho bádal. Dále určitě víte, co se stalo. Já, idiot, jsem se ho pak jen snažil víc a víc vyndat, ale prstama jsem si ho zajel tak hluboko, že to už nešlo.
Vylekaný jsem pak šel rychle k sousedovi, který mě dostal do nemocnice. Dnes žiju bohužel bez oka, kvůli své vlastní hlouposti. Chci tímto příběhem ale poprosit, aby rodiče dávali pozor na své děti. Děti jsou v některém věku totiž velmi zvídaví a udělají cokoliv, aby zjistili odpověď. Mluvte s nima, vysvětlujte a hlavně je nenechávejte doma samotný, nebo se může stát něco horšího než to, co se stalo mně. Děkuju moc a naschle. Když už tu byli ti divočáci, přidám se taky. Měl jsem řidičák teprve rok. Od táty jsem měl půjčeného favorita, jel jsem na jaře o víkendu večer za kamarádem. Na okresce jsem potkal na rovince divočáka, který se vyřítil z křoví. Úplně jsem to nedobrzdil a vzal jsem ho na čumák. Rána, krev přes půl auta a divočák strhnul. Ze mě vypadlo jen wow a v hlavě jsem počítal andělíčky. Zkontroloval jsem zběžně všeru auto, vypadalo pojízdně a nepomuchleně. Jen červenější. Jedu tedy dál a přijedu k benzínce, abych zkontroloval škody a natankoval. Jenže tam stála banda motorkářů a evidentně na někoho čekali, protože dva Ukrajince někoho vyhlíželi a kouřili. Na první dobrou mi nedošlo, jak blbě se budu cítit, když zastavím u stajone pod lampami a začnu tankovat benzín a přitom půjdu zkontrolovat auto. Ještě mě nenapadlo nic blbějšího asi, že si vezmu kbelík a stěrku u stajonu a tu krev z auta začnu umývat, abych něco viděl. Předtím jsem si stěrači jen rozpatlal krev. Během těch pár chvil se ta banda motorkářů seběhla u mého auta a tázově se dívali, plus otázky, jako co to je, a tak dále. Málem jsem se propadl studem, protože jsem asi vypadal s autem od čerstvé krve dost podezřele. Přišla se podívat i celá obsluha benzínky, co se děje, a ze mě vypadlo koktavě, že jsem srazil divočáka a že utekl. Utrousili několik rýpavých poznámek a debatovali, jestli nezavolají chlupatý, ale nechali mě. Rozklepaný jsem šel zaplatit. Když jsem šel zpět, přijela další partička motorkářů. Všichni už byli víc v klidu. I tak na mě koukali divně. Naskočil jsem do auta, jel co to šlo. S kamarádem jsem druhý den drhnul auto místo plánovaného výletu. Kdo kdy drhnul zaschlou krev z laku a plastů, ví, že to byla taky pěkná šlamastika v podání a la Pat a Matt. PS, moc se tím pochopitelně nechlubím, ale tady to snad lidi pobaví. Tak třeba tohle. Se třemi kamarády jsme se ubytovali v jednom kempu do takových malých dřevěných chatiček. Chodili jsme do místní hospodky, kde pracovala taková příjemná paní v nejlepších letech. Druhý den ráno nám jeden z party začal vyprávět, že v té hospodě zůstal do zavíračky. Vedl dlouhou konverzaci s paní hospodskou, až to prý došlo k líbačce a nakonec ho dotáhla do sprch, kde prý došlo i k vzájemnému orálnímu uspokojování. Moc jsme mu nevěřili. Večer jsme šli zase do té hospody a uvnitř nás už čekal manžel té hospodské společně s kumpány. Dostali jsme všichni po hubě. Když jsme pak venku plivali krev, tak kamarád pronesl. Tak co, už mi věříte? To je taková funny storka, co podle mě je taková ta storka, co koluje všude, co říkají všichni. Neodporučám jít s někým, koho poznáte z Omegle, hned von. Spoznala jsem chalana na Omegle a dali jsme se do reči. Vyměnili jsme si Instagramy a Discord a volali jsme celý víkend aj 18 hodin denně. Byla jsem ráda, že mám kamaráta, ale po 7 hodinách našeho spoznania mi povedal, že ma lubí. Byla jsem prekvapená, přišlo mi to milé. Potom dal nápad, že či nepojdeme von, nemala jsem čo na práci v ten den, tak já že pomen teda. Přišel za mnou, byla jsem pri něm hrozně nekomfortná. Vyfajčil pri mně 7 cigaret a mal hrozně hnusné žluté zuby. Nejvíc mi vadilo, keď ma hned prvýkrát viděl, mi chcel dát pusu. Potom jsme si sadli na lavičku pri fontáně, kde ma stále obchytával, okolo prs, zadku, bokou a stále chcel mi dávat pusu. Chcel mi dať cucflek a to už mi extrémně vadilo. Problém bol, že je odo mňa o 4 roky starší, takže preto mi to vadilo. Neskôr jsme sa rozlúčili, ja som teda išla domů a na druhý deň som si ho blokla všade. Ponaučenie je, nechoďme hned s někým, koho poznáte max 4 dní von. Neviete, čo vám vedia urobiť a aký reálne sú. Mi přišlo fajn zařadit, protože já si pamatuju moje dny, kdy jsem chodila na Omegle a tyhle ty věcičky a kolik lidí se takhle chtělo setkat a je to fakt hodně riskantní. Fakt prosím. Vemte si z tohohle přiznání ponaučení a nechoďte takhle s random cizíma týpkama ven, hlavně po tom, co ho poznáte víceméně ten samý den s nima chodit ven a takhle. Může to dopadnout i mnohem hůř, jo? Tohle to ještě dopadlo víceméně dobře, bych řekla.